Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jakub Vosáhlo. To se tak jako... Já jsem se to těšil. Jo, takhle? No. Jako Vosáhlo mentalista. Mimo jiné. A kromě toho ještě? Kromě toho, já hlavně podnikám. A co ještě? Ale podnikám právě v oboru mentalismus, kouzla, podvody, falešné hraní. V podvodech, no tak to máte dobrý job, ne? To jo. To jo. To často jste mi říkají, šťastně narodil. To jo. Často říkají právě, že do politiky a to mě zase nebere úplně, takže... Takový druh podvodu, nudnej. Podvádím jinak, zábavně. Jo, zábavně. Mm-hmm. Legálně třeba kradu občas. Je. Yeah. Jo. A co? No, třeba, co? Třeba teď už nemáte silonky, všimla jste si? A já jsem je neměla. Nemáte, že? Já jsem je neměla. Já to poznám, no. Já jsem je neměla. Vy jste je ani neměla, ani jste si nevšimla. My takhle se bavíme. Jako spolu. Všim jsem si, že já vám do toho vůbec nezapadám. Jo, právě si všímám, jo. My už jak jsme se potkali vzadu, tak to zajiskřilo. Jo, takhle. No. Vy jste se potkali takhle vzadu a zajiskřilo to. Já nevím teda z vaší strany vědět, že to je plamen doslova, já nevím, jak Jana to vnímá. Počkejte, tak pane Vosáhlo, kradete tak jako namátkově co? No, kradu třeba opasky. Jo, takhle. Peněženky, jako v rámci zábavy, že třeba hrajeme nějakou hru, má to působit jako, že hrajeme třeba na ulici, ale hrajeme pro zábavu třeba právě o mobil, košily a tak svlíkám lidi postupně třeba. No ale je to součást vašeho vystoupení. Je to součást, ano, show. Show. Ano, ano. Abychom to vysvětlili, tak. Jako zloděj já jsem nezloděj. Ano, nejsem zloděj, ano. No. A vy to teda děláte pro nějaký akce, firmy a tak. Jak to je v rámci show business? Přesně tak. Jak jste se k tomu dostal? Dostal jsem se k tomu od dítěte. Od dítěte, jako že jste byl neřív dítě? Byl jsem nejdříve dítě, pětileté. Tam jsem začal. Jste začal rovnou v pěti? Rovnou v pěti. A říkal jsem si, hele, třeba kouzelníci v televizi, ti fakt mají placeno za to, že lidem lžou do očí. Budu to dělat. Sám jste se pobavil. Sám jsem se pobavil. Odpálil jsem si mozek, to je taky součást mojí práce, jakože odpalovat lidem mozky. To si potom můžeme zkusit třeba. Ne, ale počkejte, no. Na druhou stranu. A ten princip té vaší práce, to je tajemství, nebo jak by se to nazval? Je to... Tak kouzelník nejste asi. Mentalismus patří do oboru kouzel, ale je to vlastně tak trošku vedle. Používáme i šalbu a klam z kouzelnictví, ale více to, co dělá mentalista, se děje v hlavě. To znamená, nejde to až tak vidět, jakože to člověk pocítí. Počkejte, a teďko, Jakube, ještě úplný začátek. Vy jste jako začínal jako dítě, chodil jste do normální školy, do základní školy, a po základní škole jste šel kam? A vy vlastně teďka to, co jste udělal, je technika, která se jmenuje cold reading, neboli studené čtení. Ano. Že vlastně mě skoro neznáte, ale přesně jste řekl část mého života. No, tuhle bych řekl skoro u každého, tuhle ano. Část. A přesně že tak. Že se narodí, chodí tak. Do školy, není tak jako zase těžký. No, ale je dobrý, jak jste to podal i chronologicky. Jo, že jsem neskurvil tu školu tak. Před tím porodem. Trénink. Vy umíte člověka povzbudit, to je pěkný. Jo. Takže já vám to řeknu teda přesně. No, ale znamená... co jste dělal potom? Po čom? Po škole. Po škole? Hned chronologicky po škole potom. Jsem ještě musel na vojnu, bohužel. Na rok. A tam jsem teda taky kradl, mimo jiné. Ale, ano, ale to zase jinak, Tam jsem kradl trošku nelegálně, teda můžu říct, ale zase je to zkušenost pro tu legální práci, kterou dělám teď, jo. Že to byl jediný, bohužel, zdroj příjmu na vojně. Hrát karty, ano. Které hrajou dobře, jo. Ale jenom když míchám. Chápu. A ještě si přinesete svoje, ne? No, nosím si svoje, ano, ale jakože míchám dobře i s cizíma kartama. Takže je mi to, a máte takový ten vytřeštěný pohled, když říkáte sej mi to. Ne, nebojím se toho. Nebojím se toho, můžete udělat třeba shift nebo pás, to jsou takové hmaty, kterýma vrátíte to sejmutí do původní pozice a nejde to vidět. No, a teďko, co všechno vy nabízíte v rámci té vaší práce, kromě té většině opakované zlodějny? Tak, já... Úplně, co mám jakože poslání, které jsem si určil, srdcové, které jsem si určil, tak teď už se snažím do lidí šířit to, že je možné se živit tím, co nás baví. Že jde mít krásný, spokojený život s koníčkem. Dobře, za peníze. Tak vy jste se rozhodl tohle šířit mezi lidi. A to dělám díky svojí práci. Práci díky kouzlení, mentalismu. Na ten mentalismus mě zajímá, ano, co to na je? Mentalismus... Jdeme na to.
Uděláme ukázku rychlovkou, z gauče, jinou úplně, než máme v plánu, o které jako nevíte. Jo. Já nevím, o který jako nevím. Já právě zas úplně nevím, co víte, takže... Já nevím... Ale je to součást mojí práce, že bych měl vědět, co víte. Ale já nevím, o čem ale... jako nevím. Já to taky nevím právě. No a já nevím, jak jste přišel na to, že já o tom jako nevím. No vy byste to mohl vědět, kdybych vám to třeba podprahově vnuknul, ale to jsem neudělal, takže to nevíte. A to vy byste mohl mě zkusit podprahově vnuknout, a já bych to podprahově odmítal. Ale vy byste podprahově mohl kývnout, že to zkusíme. Ne, ale já nevím, jak jste přišel na to, že já o tom jako nevím. No o tomhle nevíte. No ale o čem teda vím podle vás, když říkáte, no, že o tom jako nevím? No to je ta ukázka, o které jste řekl, že až potom, ale to je úplně ale jiná. Jako? No právě ta druhá. Co budete potřebovat? Budu potřebovat tady sedět, budu si s váma povídat a oni to udělají v hlavě. No tak člověče, na co čekáte? Tak jdeme na to. No. A poslouchejte mě taky, vy mě poslouchejte taky, vy doma mě poslouchejte taky. A zkuste všichni dělat v hlavě to, co budu říkat, aby se to povedlo. Já vám pošlu 3 samostatné myšlenky. Vždycky ta první, která vás napadne, je patrně správná. Takže u ní zůstaňte, ale nebavte se s nikým vedle vás. Jdeme na to. Všichni vyčistěte hlavu a řekněte si, v hlavě není nic. V hlavě není ano, nic. Ano, dělejte to v hlavě. Děkuju. To je přesně ono. No. Dělejte to v hlavě a nebavte se s těma, co jsou vedle vás. Jsem... Já, ale vy jste se mnou začal mluvit. Ale já jsem s tím počítal, že to takhle bude probíhat, takže to je v pohodě. Ale vy jste na mě začal mluvit. Ale to byla... není nic v hlavě. Vy... Ne. Ale já bych prakticky teďka mohl říct, je to vaše chyba. Víte? Nepočkejte, jdeme na to. Pokračujte, fakt v hlavě nemáte nic. Nemáte v hlavě nic. Není, nikdy. Dobře, ani vy nemáte v hlavě nic. Tak, a teď vás, pane Krauzi, já jsem poprosím. To neměl hotově, čili jste přišel. Já to teďka stopnu. Pane Krauzi, teďka 20 vteřin, musíte být potichučku a dělat to fakt jenom v hlavě. Ale a co mám dělat? Taky, no, dělat to, co budu říkat. Jo, co budete to, co budu říkat. No. Tak, všichni tak, jak teď v hlavě nemáte nic, myslete jenom v hlavě na první smyčcový hudební nástroj, který vás napadne teď. Stop, vyčistěte hlavu, jděte úplně jinam a myslete na první kořenovou zeleninu. Teď, která vás napadne. Stop, vy jste to udělala dobře, děkuju. Pojďme dál. Myslete vy všichni v hlavě teď na první ovocný strom, který vás napadne. Teď. Stop, to jsou 3 věci, každá se dá chytit. Zvedněte ruku, každý z vás, kdo chytil aspoň jednu. Já vám poslal housle, mrkev a jabloň. Můžete si zatleskat. Já jsem ulít na hrušce. Je mi to jasné. Já měl švestku. Já jsem švestka. Právě chtěl švestku a nebo jehodu. Já měla violončelo. A vy jste violončelo, přesně. Já jsem měla violončelo, to jsme věděli za komu. No, jo, to jste věděli. Vy jste typická violončelo. No, právě. No, ale já budu tohanej úplně, jak že? To rychle, no. Je to dřina, ale jak vidíte... Já by to bylo víc, tak jak si už se lehnou při tom. Nevíc nejde, dělám 3, to stačí. No, ale tohle bylo dobrý, Jakube. Děkuju. No, tak to jste neskazili, dobrý. Mně se líbí to luskání. A teď ten další pokus. Už? Teď. Tak já si vás teďka přeberu na chvilinku a vyzkoušíme takový experiment kratičký. Ano, ano, děkuju. A to jste mi sáhl na mikrofon. Ne. No, na co jste myslel? No. Tak, jdeme na to. Já mám tady klasický balíček karet, ten znáte všichni. Gumičky. Přísahám vám, tak jak tady stojím, že to je... Vy když řeknete přísahám, tak já brečím. Ano. Že je to obyčejný balíček papírových karet. Nejsou všechny stejné, je to papír, není to značené, je to normální balíček papírových karet. Zas to nesmíte prohlížet tak zblízka, jo? Co já udělám je to, že když znáte takové ty klasické triky, vemte si kartu, dejte ji na 13. pozici a odpočítám 16 karet, jo? To je matika. Takže nic takového, uděláme psychologickou věc. Já vám ten balíček hodím přímo k vám. Vy budete ti, kteří s ním budou manipulovat. Má den nejvečer. Ano. Ne, a to je právě krásné na mojí práci, že vy uděláte většinu. A vy to skasírujete. A já to skasíruju. Tak, pane Odvárko, prosím vás, postavte se. Já vám hodím balíček karet, prosím vás, chytněte ho.
Dejte si ruce podél těla, dívejte se na mě, až lusknu, rozevřete kdekoliv uprostřed balíček karet, uložíte si v hlavě tu kartu, kde jste si otevřel balíček. Nesmí to být horní nebo dolní, někde uprostřed, ať je to náhoda, a tu si budete říkat pořád v hlavě dokola. Rozumíte tomu? Řekněte, tu si prosím, zapamatujete. Ano, ano, řekněte prosím ano. Ano. Výborně, udělejte to teď. Nechte jí tam, to by bylo dobré, jo? Dobré? A zase zasuňte. A opakujte si ji pořád dokola. A teď ne, stůjte, to je právě ono, musíte stát. Já jsem říkal, že to bude těžké, ale že to zvládnete. Vy to zvládnete. Pane Odvárko, děkuju, já jsem vám sice neřekl, že mi ho máte hodit, ale postavte se, byl jste výborný. Postavte se, musíte opravdu stát, pane Odvárko. Musíte stát. Musíte stát. Ne, prosím vás, je to opravdu důležité. Jo, jste si naběh. Jo, naběh, ale je to moje chyba. Pane Odvárko. To je Odvárka, jak ho známe. Ale já mám tady ty lidi rád. Proto se vždycky ptám, jestli je to jako v pořádku. Je to v pořádku. Víte, jak my říkáme lidem, jako jste vy, my vám říkáme hekleři. A my umělci vás máme hrozně moc rádi, protože vy do toho vnesete život. Jo? Takže chyťte zase ten balíček. No, podívej. A hoďte ho komukoliv chcete do sálu. Ale podívejte se na ně. Hele, kuci. No? My bychom šli domů a házejte si ne. Tady, jo. Já teda potom nakonec teda skutečně prozradím, že jsme domluveni, protože jsme chtěli teďka, aby se uvolnilo trošičku to publikum. To znamená, děkuju vám moc krát, jste skvělí, ty prachy vám dám potom. A začnu tady, pane, vy jak máte založené ruce a tváříte se drsně? Můžete se postavit? Aha, já myslím... Ale jo, pojďte, oba. No, šup, no postavte se. Vy, jak jste stáli, chlapi, to jste... Taky, no. Vy, co se tváříte drsně. Ano, i vy. Vy už nám to, prosím vás, neodvařte a zůstaňte stát, jo? Tak, chytněte, prosím vás, balíček, nakoukněte dovnitř na jednu kartu, uložte si ji v hlavě, kde chcete, nemusíte ji vytahovat. Máte? Pošlete dál pánovi za váma, uložte si v hlavě kdekoliv uprostřed balíčku a stůjte, prosím vás, to je přesně ono, dodržujte pravidla hry, pošlete to dál, podívejte se na jednu kartu uprostřed balíčku, myslete na ní, uložte si ji v hlavě, podejte balíček paní, co má brýle ob dva lidi vedle vás. Tak, paní, prosím vás, postavte se a vydržte taky chvilinku stát. Podívejte se, protože máte brýle doprostřed toho balíčku na jakoukoliv kartu. Uložte si ji v hlavě a té paní, co je za vás v růžovém, ten balíček nedávejte, dejte to tomu pánovi s tím knírem. Tak, a teď všichni stůjte, každý z vás uloženou jednu kartu v hlavě, je to tak? Tak a vy, prosím vás, hoďte ten balíček zpátky panu Krausovi. Dobrý. Tak, mám tu krabičku. Jo, krabičku, tady. To tam potom vrátíme. Tak, prosím vás, stůjte, dívejte se na mě, já vám teďka řeknu, jak vypadá to, abych uhádl, na jaké karty myslíte. Mým úkolem je vás dostat do sedací pozice, to udělám tím, když uhádnu kartu, na kterou myslíte. Snažím se uhádnout 3 až 4 lidi, to je úspěch, 5 je maximum. To je jasný. Myšlenkový pochod vypadá tak, že se podívám na prvního pána, tady vidím jeho tričko, vidím tam lehce takové ty podniky, kde si dá to vínko a drží ho za stopku, než aby chytl tu skleničku, jo. Má brýle, to znamená, je schopný i teď na místě právě číst. Pán, který tam stojí, drží si rozkrok, to je typ člověka. To je typ člověka, který... Obranář. Ano, ano. Jakože lehce se stydí, ruměnec ve tváří, ale je schopen to unést, ne jako někdo. A pán s knírkem, to je rozvaha, moudrost. Každý z vás myslí na jednu kartu, v životě jsme se neviděli. Máte ji uloženou v hlavě, pokud ano, zvedněte ruce. Každý z vás na jednu. Děkuju, stůjte, dívejte se na mě. ESO 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, junek, dáma, král, srdce, kára, piky, kříže, sleduju reakce, tomu se říká mikrovýrazy. Vidím tady dvojku pikovou, to je takový ten černý list. Vidím tady osmičku srdcovou, vidím tady kluka křížového, kárového krále, to je ten kosočtverec a křížové eso. Pokud jsem dobře jmenoval vaše karty, sedněte si. To snad není pravda. 4, děkuju vám moc krát.
Počkejte, Jakubku, tímhle neskončíme. Neskončíme. Ne. Já se, a to je to, co jsem říkal. No, že se to dělá? Je to to, co jsem říkal, že se to nemusí povést. Můžu, pane, jak se jmenujete? Zakřičte na mě jméno s knírkem. Franto, řekněte mi aspoň znak té karty, na kterou jste myslel. Srdce? Srdce, jo? Srdce. A byla to teda číselná karta, na kterou jste myslel? Ne, dobře, dobře. Jasně, je to srdcové eso, velmi dobře, velmi dobře. A já bych vsadil i na to, že se mě snaží převést. Ale... Ne, to by Franta neudělal. Ale... Ono to tady k té práci patří, i toto, abych si z toho zase vzal třeba nějakou zkušenost do budoucna. To znamená, jak jsem říkal, 3 až 4 uhodnout. No ne, to je pravda. Takže a jak jste to udělal? No, vždyť jsem to vysvětloval, ten myšlenkový pochod. Ne, aha, dobře, takže ještě jednou. Pochody, ale... Mým úkolem je otypovat si ty lidi, kteří už teda stojí, a odhadnout podle toho, jak se asi zachovají, jak hluboko do toho balíčku se podívají, jak budou reagovat. Ještě to projedeme, jo, pro projeďte to, určitě to ještě projeďte, ale... Ne, lidi pak budou říkat doma, určitě měl tam jenom 5 druhů karet. Ne, je to fakt normální balíček karet. To srdcové eso ještě bych se na něho podíval. Jenom jestli je neměl uprostřed za sebou. Na které myslel ale Franta. Oni si to mohli otočit, kde chtěli. Ano, Franta myslel teda na to srdcové eso a to je přesně to, že Franta je fakt tak rozvážný, on ho měl přímo uprostřed. Moje chyba, že jsem vás neuhádl. Jo, ale, a proč? Ale, no, protože prostě není to stoprocentní. To znamená, no, že tam trošku i tak etika. To bylo obdivuhodné. Děkuju moc krát. Jakub Osáhlo! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou buď u televizních obrazovek, anebo tady v divadle Archa. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.